Krásný dobrý podvečer, dámy a pánové, moc vás zdravím při svém pravidelném živém vysílání. Tak jako každou neděli v 18 hodin. A já musím říct, že dnes to bude tedy opravdu nabité, dnes to bude masakr. Pokusím se být u těch témat poněkud stručnější, protože bychom jinak museli tady vysílat asi 2 hodiny namísto té obvyklé jedné. Ale musím se jich dotknout všech, protože to, co se stalo v uplynulém týdnu, je opravdu zásadní zvrat, řekl bych vůbec, v České republice jako takové, kdy se mediální žumpa naprosto odkopala, naprosto ukázala, že jim vůbec nejde o informovanost a o nějaké objektivní zpravodajství, nýbrž, že se jedná o čiré aktivisty a propagandisty, jimž žádná lež není cizí, pokud je mířena proti té skupině těch v úzovkách špatných a zlých politiků nebo osobností na naší mediální scéně. Samozřejmě se dotknu ale i fotovoltaických elektráren, sudetoněmeckého Landsmannschaftu, oslav 8. května, tedy osvobození České republiky od německého nacismu. To všechno jsou témata, která jsou, myslím, naprosto zásadní a která si zasluhují maximální pozornost. Budu moc rád, když budete dnešní video sdílet, protože v něm padne celá řada naprosto zásadních informací. Bude zde návod, jakým způsobem se bránit proti těm fotovoltaickým elektrárnám. A odhalím vám tady i smlouvu, kterou uzavřelo Ministerstvo životního prostředí s jednou z agentur, která si platila v médiích články, které právě měly zpochybňovat informace odpůrců fotovoltaických elektráren. V tu chvíli zjistíte, že naše média, naši novináři, kteří pro ně píší, to nejsou objektivní žurnalisté, to nejsou lidé, kteří by psali svůj názor. To jsou placení prestituti, kteří reálně šíří propagandu za peníze našich daňových poplatníků. A říkám to naprosto otevřeně a jasně. Pokud tedy můžete, prosím, dnes opravdu sdílejte. Bude to stát za to. Přesto začnu pozitivně. A bude to možná asi jediná pozitivní věc v tom dnešním vysílání. Bohužel, ale nedá se nic dělat, jsme opravdu v lítém boji. Tou pozitivní věcí je přání všem matkám, maminkám k dnešnímu dni matek. Myslím, že každý, kdo má tu možnost mít ještě maminku kolem sebe, tak by dnes měl si na ní vzpomenout, popřát, poděkovat. A těch z nás, včetně mě, kteří už bohužel svoje maminky nemají na tomto světě, tak minimálně by si měli vzpomenout na to, co pro nás udělali a to, jakou láskou nás zahrnovali. Takže chtěl bych všem dámám, které jsou matky, maminky a nebo i babičky, popřát vše nejlepší k tomu dnešnímu svátku. Hodně štěstí, hodně zdraví, děkujeme vám za tu nezměrnou lásku, za tu nezměrnou péči, která je absolutně nesobecká, která je úžasná, která je jedinečná. Takže prosím, užijte si dnešní den, nechte se obskakovat a dát si nějakou kytičku nebo něco dobrého k jídlu, protože si to neskutečně moc zasloužíte. Moc vám za to děkuju a já sám jsem měl prostě úžasnou mámu, úžasnou, nejlepší, tak jako každý máme tu svoji mámu, tu nejlepší. A bohužel po dlouhém boji s rakovinou tento svůj souboj prohrála a už není mezi námi, ale musím říct, že to bylo naprosto úžasný, jedinečný tvor, lidská bytost a to lidská, myslím, s velkým L, protože prostě více nesobeckého člověka jsem možná nepoznal, až snad, když jsem poznal svoji ženu. Takže vše nejlepší, milé dámy, moc vám to přeju a opravdu ze srdce vám dnes blahopřeji k vašemu dní. No a teď pojďme na tu kapitolu českých médií. Česká média se tento týden už naprosto utrhla ze řetězu. Použil bych slovo, že se definitivně zbláznila. To už je čistá radikalizace. Nejdřív útok směřoval k Radimovi Fialovi. Radim Fiala, který v 1:30 nebo ve 1:45 ráno ve sněmovně řekl nejlepší projev, krátký, ale nejlepší projev, který za celou dobu ohledně sudetoněmeckého Landsmannschaftu zazněl, tak byl pranýřován za jedno vulgární slovo. Našim médiím nevadí svině Otakara Foltýna, ty jsou v pořádku, to přece směřuje vůči nám, to se může. Nevadí jim svoloč Evy Dekroa, to se také může, to není žádný hanlivý výraz, to nikdy nepoužíval žádný totalitní režim.
Najděte si, kdo používal slovo svoloč, které totalitní režimy. Ona to paní Decroix má ve svých genech, takže prostě tyhle ty věci nevadí. Nevadí ani to, že Pavel Novotný vyzývá k válce, k tomu, že by Češi potřebovali podřezat ženy a děti, to je všechno v pořádku. A dokonce nevadí ani David Matásek. David Matásek, který se fotí s puškou na svůj profil a v podstatě nepřímo vyhrožuje útokem na oslavu osvobození 8.5. na Olšanských hřbitovech. Představte si na vteřinu, že bych takovouhle fotku udělal já. Představte si to. Co by se v tu chvíli dělo? Poprask, skandál, největší, okamžitě by mě všichni vyzývali k odstoupení. Tady ticho po pěšině, jak kdyby se to nestalo. Mám příklad a budu ho mít v rámci interpelace v Poslanecké sněmovně, kdy jeden člověk, neznámý autor, napsal pod příspěvek o demonstraci nějakých těch lepševických spolků, napsal jednu větu. Aspoň už vím, kam s tím samopalem mám zítra jít. Policie se chlubila, že byl druhý den na výslechu. Ten titulek na tom Twitteru Policie České republiky, oficiální stránce X České republiky, zněl: včera vyhrožoval, dnes už seděl na výslechu. Tak sedí tam pan Matásek? Už byl na tom výslechu? Nebo ten, kdo napíše, že půjde se samopalem, samozřejmě s nadsázkou, logicky ani žádný samopal určitě neměl, na nějakou demonstraci lepševiků, tak ten bude okamžitě stíhán policií České republiky. A David Matásek, známá osobnost s obrovským dosahem, se vyfotí s puškou a v podstatě jde provokovat zcela jednoznačně, tím se snaží naznačit to, že a vyloženě podněcovat nenávist a násilí vůči lidem, kteří chtějí oslavit v klidu osvobození naší země sovětskou armádou, protože tak to prostě bylo, bez ní bychom tady nikdo dneska nebyli, ať se nám to líbí nebo ne. To je normální? Tak já v tuto chvíli říkám, aby Policie České republiky konala. Okamžitě, jasně a rázně. Protože tohle je 100krát horší, to, co udělal David Matásek, než jeden ten komentář. Tak když jste se chlubili, že jste toho dotyčného neznámého člověka okamžitě předvolali, vypátrali a předvolali na výslech, tak já chci vidět, že nejpozději zítra bude David Matásek sedět na tom výslechu. Protože to je naprosto jednoznačné naplnění hned několika skutkových podstat trestných činů. A pokud ne, tak to budu interpelovat znovu. A zeptám se Luboše Metnara na to, jak je to možné. A jestliže policie nekoná v těchto případech, tak ať padají hlavy. Tohle už je za hranou absolutně všeho, přátelé. Co kdyby někdo to vzal vážně a šel tam cíl? Budeme na to čekat, až se to stane? Když mě vyhrožovali, že mám mít podpálený dům, dokonce člen ODS Jakub Hedia napsal: teď už si vás vyřešíme, už víme, kde bydlíte, stačí jenom škrtnout zápalkou. Budeme čekat, až někdo mě půjde hodit tu zápalnou lahev na dům? Budeme čekat, až někdo vezme tu Matáskovou výzvu a půjde tady střílet? Nebo budeme skutečně preventivně trestat všechny tyto věci, které jsou jednoznačně výzvou k trestnému činu? Já jsem měl 2 klienty, kteří napsali pod příspěvek, který se týkal ukrajinského násilníka, jenž znásilnil a pokusil se zavraždit 15letou dívku v Plzni. Napsali tam jedno slovo: zastřelit. A byli také na tom výslechu druhý den. Samozřejmě to nemysleli vážně, byla to jejich reakce jakožto otců, dcer v podobném věku na to, co ten Ukrajinec provedl. Vůči násilníkovi, vůči vrahovi to použili. Ale tady to někdo používá v podstatě jako nabádání k terorismu vůči skupině, která se neprovinila ničím jiným, než že chce podle svých vlastních myšlenek, názorů oslavit osvobození naší země. A dělá to veřejně známá osoba s obrovským dosahem. To nevadí. Ale jedno vulgární slovo Radima Fialy v Poslanecké sněmovně, tak z toho je poprask až tamhle nad střechy Pražského hradu. Tak pardon, přátelé, já za Radimem Fialou jednoznačně stojím. Myslím si, že ta otázka toho sudetoněmeckého Landsmannschaftu, kde tam skutečně ta opozice do krve bojovala za zájmy sdružení, které je neonacistickým sdružením. A říkám to otevřeně a jasně, žalujte mě za to. Pojďte mě žalovat, všichni představitelé sudetoněmeckého Landsmannschaftu. Žalujte mě, když tvrdím, že jste neonacistické sdružení.
Protože prostě jste vycházeli ze sudetoněmecké strany Konráda Henleina. Protože celá řada členů sudetoněmecké strany Konráda Henleina přešla do sudetoněmeckého Landsmannschaftu. Protože Siegfried Zoglmann, muž, který byl šéfem Hitlerjugend v protektorátu Čechy a Morava, pravou rukou KH Franka, byl ještě v roce 1993 spolkovým předsedou sudetoněmeckého Landsmannschaftu. A vy se za ně tady perete? Vy, opozice, ta zrádná opozice, která jste schopná se tady prostě do krve rvát a zablokovat sněmovnu kvůli sjezdu sudetoněmeckého Landsmannschaftu? Hanba vám, hanba vám. A těšte se na můj projev ve čtvrtek v Poslanecké sněmovně, protože tam to bude bez vulgarit, ale myslím si, že ještě 100krát tvrdší než to, co řekla Radim Fiala. Já už jsem se vyjadřoval ve faktických poznámkách, kdy tam pan Hladík zase mlel faktické nesmysly, ale ten svůj projev si ještě připravím. Další útok následoval na paní ministryni Mrázovou. Paní ministryně Mrázová, co by samoživitelka se 2 dětmi, využívala obecní byt. Je to něco nelegálního? Lhala o tom? Zamlčela to? Zatajila to? Nic takového. A najednou jsou tady výzvy k odstoupení. Kde jste byli vy mravokárci, když tady Jurečka lhal po střelbě na Filozofické fakultě? Že se omluvil? Absolutně mě to nezajímá. Vědomně a úmyslně lhal. Znesvětil památku těch lidí, kteří tam zemřeli. Juchal si do 4 do rána na písně Michala Davida a popíjel tam se svými kolegy z ministerstva. To je neomluvitelné. To se nedá omluvit, pane Jurečko. Můžete omluvit se za to, že jste někomu šlápnul na nohu, ale ne za to, že jste lhal o tom, že jste si prostě dál juchal v den největší národní tragédie, v den, kdy tady vyhasly prostě životy mladých lidí, tak vy jste si tam do 4 do rána prospěvovali a tancovali na písně Michala Davida. To se nedá omluvit. Kde byly výzvy na odstoupení Víta Rakušana, který nám lhal o šifrovaném telefonu, který nám lhal o schůzkách od dozimetru. Kde jsou ty výzvy? A mohl bych pokračovat. Paní Mrázová neudělala nic špatného. Nikdo ji nevidíme do rodinného rozpočtu. Myslím si, že mnoho samoživitelek se 2 dětmi ví, jak je ten rozpočet složitý a těžký. Já za ní plně stojím a kategoricky odmítám jakékoliv útoky na její osobu. Ministři mají odstupovat, pokud selžou zásadním způsobem, jako Ivan Bartoš. O to by musela odstoupit celá ta minulá vláda, protože ti byli všichni naprosto strašidelní. Ministři mají odstoupit poté, pokud jsou přistiženi při jednoznačné a jasné lži, viz pan Jurečka. A ministři mají odstupovat v momentě, kdy jsou napojeni na trestnou činnost, viz Vít Rakušan a kauza Dozimetr. V takový okamžik mají odstupovat ministři. Ne v okamžiku, kdy matka samoživitelka, která měla celou řadu dalších povinností, musela se starat o své děti, využívala obecní byt. Já na tom nevidím vůbec nic špatného a ještě jednou říkám, že za paní Mrázovou plně stojím. No a dnes smršť na mě. Vnímám to jako odplatu za můj postoj vůči sudetoněmeckého Landsmannschaftu a za moji kritiku mainstreamových novinářů, kteří píšou jenom samé lži. Myslím si, že to nevzniklo náhodou. Včera k čemu došlo? Včera Instagram promazal falešné účty, které prostě považoval za jaksi vytvořené uměle, nějaké boty a další prostě účty, které byly vytvářeny za účelem zvyšování nějakého dosahu. Dnes smršť. Štít demokracie si vymyslel, že jsem přišel o 220 000 sledujících, protože mě Instagram promazal. Okamžitě na to reagovalo Fórum 24, které napsalo článek, že tohle je usvědčení Reichla, jak přišel o těch 220 000 sledujících, jakým způsobem mě brutálně promazal Instagram. Následoval plátek Globe 24, ale co je nejsmutnější, skočil na to i iDnes. Nikdo z těchto novinářů si neobtěžoval ověřit základní fakta. 230 000 sledujících mám na Facebooku, nikoliv na Instagramu. Máme tam pořád a neustále to číslo roste. Na Instagramu mám v tuto chvíli 8 zhruba 400 sledujících. Neubyl mi, přátelé, ani jeden jediný. Naopak, u politiků 5 opozice jich ubyly desítky, někde i stovky. Toho si ale i dnes nevšímal.
iDnes napsal, že jsem já přišel o masivní počet sledujících, Trump a Reichl, a dokonce na Facebooku napsal, tam dal moji fotku, přímo moji fotku, že prostě Reichlovi zase někdo umazal nějaké sledující. Já mám výpis ze svého instagramového účtu, který jasně prokazuje, že mě neubyl ani jeden jediný sledující. Nikdo z těch novinářů si to neobtěžoval ověřit. Mohl si to ověřit naprosto snadno. Jenom přebírali lež jeden od druhého. Takhle vypadá práce mainstreamu. A přátelé, já už toho mám dost. iDnes smazal facebookový příspěvek, změnil titulek na svém webu a smazal část toho článku, který se týkal mě. Forum 24 smazalo celý ten článek. Globe 24 nesmazal ještě nic, o to budou platit víc. Hned zítra odcházejí předžalobní výzvy na vydavatele všech těchto webů, na jejich provozovatele a budu požadovat omluvu a budu požadovat relutární satisfakci, tedy odstranění nebo respektive nahrazení újmy, nepeněžité újmy v penězích. To je přesně to, co zítra odejde na redakce a na provozovatele do datových schránek všech těchto lživebů. Budu požadovat jednoznačnou a kategorickou omluvu, protože oni šířili jasnou lež. Namísto toho, aby se soustředili na opoziční politiky, kterým skutečně ubyli ti sledující, mě ani jeden, tak to otočili proti mně a jednoznačně jasně flagrantně lhali. To, že jste si to smazali, přátelé, to už vám nepomůže. Ano, uznali jste chybu. Fajn, uznali jste chybu. Ale to mě absolutně nezajímá v tuhletu chvíli. Vy budete nuceni se mě omluvit a budete muset zaplatit peníze. Ty peníze půjdou na charitativní účely. Ale každopádně, přátelé, tohle už nenechám být, protože mainstream zašel příliš daleko. Tohle je prostě jasná, prokazatelná lež. Mě neubyl na Instagramu ani jeden sledující a oni jsou schopní psát články, že prostě falešné účty Reichlovi byly smazány, přišel z 230 000, přišel o 220, protože smíchali dohromady čísla z Facebooku a čísla z Instagramu. Ale já Instagram samozřejmě beru jako sekundární kanál a jenom tam můj správce dává některá videa a některé moje příspěvky, ale soustředím se především na Facebook. Takže na Facebooku 230 000, na Instagramu 8400, neubyl mě ani jeden. Vy jste lháři, jste odporní demagogové, dezinformátoři a teď jste se sami dnes usvědčili. A budete muset se omluvit jak na webu, tak na Facebooku, protože tam jste to publikovali. To, že jste to smazali, sice uznává vaši chybu. Ano, je to vidět, že jste uznali tu vaši lež. Ale pozdě, přátelé. Neustálá kampaň. Samozřejmě tam zmínili zase ty české elfy, manipulátory, kteří si vylhali to, že mám většinu těch nesledujících, nebo těch lajků od nesledujících účtů z Ukrajiny a z Ruska. To psali dlouho, oni to pořád opakují, až bohužel nepočítali s tím, že Facebook začne zveřejňovat místa, odkud se připojují i ti nesledující, odkud lajkují i ti nesledující. A voilà, světe div se, 95% Česká republika a Slovensko. 95%. Vy lháři z českých elfů. vy totální dezinformátoři, totální vyžírky, kteří tady prostě za peníze daňových poplatníků vymýšlíte jednu lež za druhou. Nikdy jsem neměl žádné lajky vysoké z Ukrajiny ani z Ruska. Veškeré, ty ostatní o těch 95%, nejvyšší další je 0,7% je Polsko, 0,6% Německo, 0,5% Velká Británie, další státy už tam ani nejsou uvedeny. Takže žádná Ukrajina, žádné Rusko, vy lháři. A samozřejmě použili ten Cempříkův grafík, že jsem měl v únoru 2024 mít 40 000 sledujících nárůst jeden den. I to je lež, i to už jsem 100krát vyvrátil. Vy všichni lháři prostě tentokrát vám sklapne. Už toho mám dost. Takže zítra čekejte do datových schránek předžalobní výzvy a budete se omlouvat a budete platit. Už toho bylo až dost. No a teď, přátelé, to, co jsem vám už slíbil v té upoutávce, zítra v 8 ráno zveřejním příspěvek, kde odkážu na veřejné zdroje. Přímo smlouvu z Ministerstva životního prostředí s jednou z agentur, kde si Ministerstvo životního prostředí ještě za pana Hladíka zaplatilo kampaň na velkých webech, téměř všech velkých webech, na potírání všech tvrzení
odpůrců fotovoltaických a větrných elektráren. Každý, kdo prostě napsal cokoliv, tak měli zaplacené novináře, kteří za peníze psali nesmysly, bludy proti těmto lidem. Zítra v 8 to budete mít doloženo naprosto jasnými odkazy na veřejné zdroje, které prokazují to, jak propletená je tady ta síť veřejných peněz, veřejných zakázek a novinářů, kteří jsou schopni za peníze daňových poplatníků psát proti velké části z nás, kteří tady prostě ty fotovoltaické a větrné elektrárny nechceme. A když už jsme u tohoto tématu, moc vás prosím, blíží se nám, a tohle jsou nesmírně důležité údaje, prosím pěkně, fakt sdílejte, jestli můžu poprosit tohle video, protože tady jde o strašně moc, o budoucnost České republiky, o budoucnost naší krajiny. Do 15.5. se musí těm akceleračním zónám nejpozději vyjádřit starostové měst a obcí. Do 15.5. pak už je to pozdě. Prosím pěkně, jestli můžu vám doporučit, zajděte všichni starostové, nebo vy, kdo mě sledujete, zajděte za svým starostou. Ať se podívá na tu mapu, kde ty větrníky budou stát, protože oni opravdu budou rozesety téměř po celé České republice. A ať zajdou na facebookovou stránku Jany Zwirtek-Hamplové. Paní senátorka Hamplová připravila perfektní návod, jakým způsobem se vymezit vůči stavbě právě těch větrných elektráren. Prosím, zajděte tam, ukažte to těm starostům, mají to tam úplně černé na bílém, velmi jednoduchý návod, jakým způsobem se proti tomu vymezit, jakým způsobem se proti tomu vyjádřit. Ale je to možné pouze do 15. května, takže prosím, je to urgentní. Toho samého 15. května, abych teď se nezmýlil, bude tady konání vlastně v Radiopaláci, bude veřejné projednávání příští pátek. Teď tento pátek bude 13.5. bude projednávání, veřejné projednávání v 10 hodin právě toho plánu akceleračních zón. Prosím, přijďte tam, pokud vám na to jenom trochu záleží. Já tam samozřejmě budu také. Radiopalác, Vinohradská 40, 10 hodin dopoledne, veřejné projednávání plánu akceleračních zón na větrné elektrárny. Čím více nás tam bude, tím větší šance je to zastavit. Já proti tomu budu bojovat ze všech sil, ale sám to nezastavím. Potřebuju nutně vaši podporu. Do 1.6. se potom můžete vyjádřit vy, občané, tedy starostové, obce, samosprávné celky do 15.5., vy, občané, do 1.6. Zajděte prosím také k té Janě Zwirtek-Hamplové na Facebook, máte tam kompletně celý návod, jak to udělat. Je nezbytné se proti tomu postavit. Proč? Protože ty větrné elektrárny jsou naplánovány, ty akcelerační zóny, i na půdě první a druhé bonity. To je prostě jedna z nejúrodnějších půd v České republice. Ty větrné elektrárny jsou naplánovány též do blízkosti vlastně nejvýznamnějších přírodních památek České republiky. Jsou naplánovány u Řípu, jsou naplánovány u Blaníku. Zítra zveřejním v 6 hodin rozhovor s Hinkem Beranem a Ivanem Noveským, který jsme natočili minulý týden, jenom jsme s tím měli nějaké technické problémy, kde to Ivan Noveský a Hinek Beran popisují. Větrné elektrárny jsou naplánovány poblíž Kroměříže, kde ohrožují památku UNESCO. Hned několik zón UNESCO bude ohroženo stavbou těchto větrných elektráren. Větrné elektrárny mají být postaveny dokonce u jedné z záložních přistávacích ploch, čímž ji totálně znehodnotí, už nikdy tam nebudou moci přistávat letadla. Proti tomu všemu já budu ostře vystupovat, budu proti tomu bojovat ze všech sil. Ale tentokrát je to o počtu, tentokrát to je o kvantitě. Vy všichni se musíte, prosím, zvednout a jít proti tomu bojovat, jinak nám zastaví tady těmi obludami celou naši zemi. Znehodnotí nám naši krásnou půdu, která je prostě úrodná, tak tam budou stát ta zbytečná železná monstra. Obestaví nám Říp, takže už na Říp se budete moci dívat jenom z jedné strany, protože z té druhé uvidíte větrné elektrárny. Blaník, ten prostě tam při vyjádření ten zmizel, tam jako kdyby vůbec nebyl. Kroměříž a mnohé další zóny UNESCO. Prosím pěkně, pojďme to zastavit.
Ve Spojených státech amerických v tuto chvíli Trumpova administrativa zastavuje stavbu větrných elektráren. Ve Francii parlament už v loni vyhlásil moratorium na stavbu všech větrných elektráren na veškerém pevninském území Francie. Mohou se stavět v tuto chvíli pouze na moři. Ve Francii. Nepostavíte jednu jedinou elektrárnu, větrnou elektrárnu ve Francii. A dokonce soud Montpellier nařídil rozebrat celý park větrných elektráren, protože žalobci prokázali, že díky tomuto parku tam zemřelo minimálně, a ono spíše daleko víc, minimálně 1000 vzácných ptáků. 1000 vzácných ptáků, včetně takzvaného Golden Eagle, tedy orla zlatého, což je jeden z nejvzácnějších druhů vůbec. Soud Montpellier nařídil to rozebrat, rozmontovat. Prostě je to slepá ulička, je to špatně, je to zlo. Pojďme se proti tomu prosím postavit. Naléhavě vás žádám. Já prostě nemám šanci udělat všechno. Ani s mandátem poslance nemám šanci to prostě celé zastavit. Musíte mi v tom prosím pomoct. Budu křičet, budu bít do mříží, co to jenom půjde, jak ti lvi z Nerudovy básně, ale vy mi musíte v tom pomoct, protože tohle je prostě zlo. Já tady teď na rovinu říkám a prosím, poslechněte si mě dobře, na rovinu to říkám. Ano, je tam podmíněno, pokud neuděláme ty akcelerační zóny, tak nám Evropská unie nevyplatí 9 miliard korun. Já je nechci. Než abych si znehodnotil naši krásnou zemi těmito obludnými monstry, tak já těch 9 miliard nechci. Nechci, nestojí nám za to. Nestojí nám za to. Ta cena té krajiny, ta cena těch přírodních památek je přece mnohonásobně vyšší než nějakých usmolených 9 miliard, kterým si chce Evropská unie koupit to, abychom tady stavili naprosto zbytečné přístroje, které vůbec k ničemu nejsou. Vůbec k ničemu. A veškeré ty články vám říkám, že jsou zaplacené od prvního do posledního písmene. Takže prosím, přijďte, jak říkám, ještě jednou to shrnu, vaši starostové do 15.5. návod u Jany Zvěrtek-Hamplové na Facebooku, vy občané do 1.6. rovněž můžete postupovat podle toho návodu. A v pátek 13.5. v Radiopaláci Vinohradská 40, 10 hodin se těším na viděnou se všemi těmi, kterým není osud naší země lhostejný. No a pojďme na další věc, která dominovala veřejnému prostoru v uplynulých dnech. Byly to oslavy osvobození České republiky, dříve Československa, od německého nacistického režimu. Nejdřív se vyjádřím s dovolením obecně. Každý, kdo zpochybňuje úlohu Rudé armády, úlohu Sovětského svazu, a zdůrazňuji všech národů Sovětského svazu, tedy nikoliv jenom Ruska, při osvobození naší země, při záchraně naší země, tak je nevděčný hlupák a idiot. Nemůžu to říct jinak. Nebyli bychom tady, nikdo z nás. Němci měli připravený plán postupného vyhlazení všech ras, vytvoření životního prostoru, Lebensraum na východě pro jedinou správnou germánskou rasu, pro ty skutečně pravé Árijce. Měli nás rozkategorizované na lidi se špatnou krví, na lidi s dobrou krví, na lidi se špatnou krví, kteří jsou vhodní k převýchově, a lidi se špatnou krví, kteří nejsou vhodní k převýchově. Chtěli nás vyhladit, nemilosrdně. Posílali do koncentračních táborů Židy, Romy, Čechy, naše odbojáře. Kdokoliv, kdo tvrdí, že viděl jsem takové tu relativizaci, že Sovětský svaz pomohl při osvobozování, tak je rovněž idiot. Bez Sovětského svazu, ať se nám to líbí nebo ne, a je jedno, co se stalo potom, já nejsem člověk, který by dogmaticky říkal, že někdo je dobrý, někdo je zlý, žádná země není ani dobrá, ani zlá, platí to pro Spojené státy, platí to pro Rusko, platí to pro Čínu. Žádná země není jednobarevná, žádná. A samozřejmě Sovětský svaz se dopustil spousty zločinů, to nemá cenu zpochybňovat vůbec, ani na minutu. Ale to nebyla žádná pomoc. Kdyby prostě Rudá armáda nezastavila Němce u Stalingradu, tak nebyl žádný den D, žádné vylodění spojenců na západním pobřeží, nic takového.
To bylo možné jenom proto, a samozřejmě se to stalo až v červnu roku 1944, v době, kdy už ta válka byla prakticky rozhodnutá. A nechci snižovat ani úlohu spojenců, protože samozřejmě to, že otevřeli tu druhou frontu, to, že to stálo spoustu lidských životů, přispělo k tomu, že ta válka v Evropě skončila dříve. To znamená, i oni pomohli zachránit ty lidské životy i u nás. To je jednoznačné, jasné. Ale není to tak, že Rudá armáda pomáhala k osvobození. Ne. Západní spojenci pomáhali Rudé armádě, protože bez ní by tady prostě nikdo z ní nebyl. Nikdo. I Anglie by časem podlehla tomu tlaku. Neustála by to. Celý ten zvrat prostě nastal u Stalingradu a všichni, kdo znají historii, tak to moc dobře vědí. Stálo to 27 milionů lidských životů. Chcete to přeložit? Já vám řeknu, jak to jde přeložit do čísel, které si umíme představit. Pamatujete si, když byl 11. září 2001 útok na dvojčata? Jaká to byla tragédie, jak jsme všichni to sledovali v televizi? Neskutečná, nezměrná tragédie. Přes 3000 obětí. Víte, čím by se to vyrovnalo tomu počtu obětí Sovětů v druhé světové válce? Tahle tragédie toho Světového obchodního centra by se musela odehrávat každý jeden den 27 let v kuse. 27 let v kuse by se musela odehrávat. Každý den 27 let, aby to vyrovnalo počet obětí na straně Sovětů. A my tady budeme relativizovat, my tady budeme přepisovat dějiny. To je hrubý nevděk. Hrubý nevděk. Já za sebe jasně říkám, aniž bych zpochybňoval všechno to, co se stalo poté. Sovětský svaz se dopustil zločinů, Spojené státy se dopustily zločinů, Velká Británie se dopustila zločinů. Ale nebýt jich, a zejména tedy Sovětského svazu a Rudé armády, tak tady nikdo z nás není. To je prostý fakt. To je prostý fakt. Takže všichni ti, kdo to chcete zpochybňovat a relativizovat, jste hlupáci. Naprostí hlupáci, nevděční hlupáci. To, co je ale ještě daleko větší tragédie, je skutečnost, která se nám odehrává před očima v těchto dnech, kdy na Staroměstském náměstí probíhá demonstrace, přijdou tam odpůrci této demonstrace, to je jistě jejich právo, ale ti odpůrci si tam přinesou nacistické symboly. Naprosto otevřené nacistické symboly. A jeden z účastníků té demonstrace, který jde upozornit policii na to, že je tam páchán trestný čin, že tam někdo prostě zcela jednoznačně propaguje nacismus, tak je on tou policií umravněn a zatčen, odveden. Jsme normální? Je to ještě normální země, nebo jsme už totální absurdista? Takže když někdo bude mávat prostě vlajkou s hákovým křížem a já půjdu a řeknu, jděte tam, vážení policisté, a prostě zatkněte toho člověka, protože páchá trestný čin, tak oni zatknou mě, že jsem si dovolil na to upozornit? Kde to pro boha jsme? Kde to pro boha jsme? Opravdu tady budeme dovolovat mávat nacistickými vlajkami a budeme svěšovat ty sovětské? To je neskutečné, kam jsme se tomhle dostali. Můj táta pochází z Hronova. Můj táta pochází z českého pohraničí, které bylo postiženo těmi sudetami, těmi sudetoněmeckými provokacemi, tím sudetoněmeckým vyhnáním. Mám mnoho lidí ze svého okolí, kteří mi píšou to, že třeba mají doma na půdě dřevěný kufr, se kterým jejich matka byla vyhnána do koncentráku. A my tady budeme klidně se dívat a tolerovat na to, jak někdo mává prostě Hakenkreutzem a budeme proti tomu naopak svěšovat sovětské vlajky, tak jsme padlí na hlavu. A proč mluvím o tom svěšování sovětských vlajek? Asi jste zaznamenali, včera už jsem o tom psal, že radnice v Písku vyvěsila na svou budovu vlajku českou, vlajku sovětskou a vlajku americkou. Zcela symbolicky, protože v Písku byla právě ta dělící linie, kde se potkali Sověti a Američané. Tedy ta symbolika je tam naprosto dokonalá, perfektní. A obdrželi telefonát z policie, ať tu vlajku sovětskou sundají, protože prý je to od 1. ledna zakázáno. To je ten šílený zákon, ta novela, kterou vymyslela předchozí pětikoalice o zákazu propagace komunistických symbolů a sovětská vlajka, ta má samozřejmě srp a kladivo.
Já už jsem tehdy upozorňoval na to, že to nedopadne vůbec na ty společensky nebezpečné jevy, že by tady někdo prostě propagoval ty komunistické zločiny, které se tady staly před rokem 89, ale že to bude absurdně dopadávat právě na tyto případy, kdy si někdo bude chtít jenom připomenout osvobození Československa právě Sovětským svazem a Rudou armádou. A teď to tady máme. Přátelé, já teď a tady říkám, že opět zajdu za ministrem vnitra a pokud mi na to neodpoví soukromně, věřím, že odpoví, že to zjistí, a pokud ne, tak to budu interpelovat, protože tohle je prostě absolutně za hranou. A teď se nezlobím na toho konkrétního policistu, který tam volal. Písecký starosta jasně na svém Facebooku napsal, že ten policista prostě mu volal velmi slušně, že prostě k tomu má pokyn, že prostě mu zavolat musel, že ho na to upozorně. Nakonec písecká radnice udělala co? Stáhla oba dva ty prapory, nechala tam jenom českou vlajku, sundala jak tu sovětskou, tak tu americkou vlajku. Na hlavu. Ale já se budu ptát, kdo dal ten pokyn tomu policistovi. Protože ten to neudělal ze své vlastní vůle. To nebylo tak, že si zvednul telefon a řekl, pane starosto, dejte to pryč. Někdo mu to nařídil. A ten člověk, který to nařídil, musí od policie pryč. Musí. Já se toho dopátrám. Protože to prostě je úplně za hranou. Samozřejmě se o žádný trestný čin nejedná. Kdyby tam tu vlajku nechali, tak jim nikdo nemohl říct ani slovo. Ani slovo. Protože logicky nejde o propagaci symbolů komunismu, ale šlo zcela jednoznačně o připomínku osvobození druhé světové války. Ve všechny ty okolnosti tomu nasvědčují. Konec konců i to vyvěšení americké vlajky hned vedle té sovětské to jasně dokazuje. A někdo musel dát tomu policistovi pokyn. A já budu chtít vědět, kdo, protože tohle je prostě zneužití pravomoci úřední osoby úplně jednoznačné a jasné. My prostě nemůžeme dovolit dál, aby si tady z toho dělali tihle lepševici Klondike. Pardon. Ale prostě to, jestli někdo dal rozkaz, pokyn policistovi, aby zavolal starostovi Písku, aby sundal tu vlajku, tak tím zneužil svoji pravomoc, zcela jednoznačně vědomě dezinterpretoval ten zákon a musí za to nést svoji odpovědnost. A přátelé, já už po včerejšku, a jasně jsem to napsal, až budeme projednávat při první příležitosti novelu trestního zákoníku, tak tuhle ten nesmysl chci vyškrtnout z toho a budu to navrhovat pozměňovacím návrhem. A dívejte se, kdo pro to bude hlasovat a kdo ne. Já to prostě navrhnu, prostě moje svědomí právníka nedovoluje, abych k tomu mlčel, abych se dál na tenhle ten paskvil v našem trestním zákoníku díval. K tomu navrhnu zrušení paragrafu 318a neoprávněné činnosti pro cizí moc. Dívejte se, kdo bude hlasovat pro a kdo proti. Ne žádná úprava, zrušení pryč, je to šmejt. Nemá to co dělat, absolutně. A samozřejmě budu požadovat a navrhovat i úpravu toho paragrafu 405, na základě kterého byla odsouzena Martina Bednářová, protože i ten je gumový a snadno zneužitelný vůči všemu. A je velmi jednoduše interpretovatelný na obě dvě strany. Když budete schvalovat 1 000 000 mrtvých v Iráku po americké agresi, nestane se vám nic. Když řeknete, že v Kyjevě se nic neděje, tak půjdete před soud. Pardon, to je dvojí metr, ten já v našem zákoně a v naší legislativě nechci. Jasně, jednoznačně. Nedá se nic dělat, přátelé, tohle je už prostě za hranou a myslím si, že jsme asi jediná země na světě, kde je prostě zakázáno vyvěsit sovětskou vlajku při poděkování za to, že prostě položilo 27 milionů lidí život za to, aby my jsme tady dneska mohli být. Je mi stydno, když se odstraňují pomníky neznámému vojínovi. Ten neznámý vojín nemusel být Rus. To mohl být klidně Ukrajinec, to mohl být Tádžik, to mohl být prostě Kazach, to mohl být kdokoliv, Bělorus, kdokoliv. Kdokoliv, kdo tady položil život za to, aby my jsme tady dneska mohli být. My budeme bourat jejich pomníky. Opravdu. Budeme stavět tady za chvíli sochu Posseltově, ne? No a když jsme ještě u tohoto tématu, přátelé, tak se musím vyjádřit i k tomu sjezdu Sudetoněmeckého Landsmannschaftu. Pro mě je to věc, která je naprosto zásadní. Ono na první pohled může to vypadat, to, co se snaží hrát ta opozice, proč to do toho parlamentu vlastně cpete? Vždyť jako to nic neznamená, tahle deklarace toho, že s tím nesouhlasíte, to, že vyzýváte organizátory, aby upustili od konání tohoto sjezdu, vždyť to je vlastně zbytečné. Proč?
Já to tak nevnímám, přátelé. Já to vnímám jako naprosto, ale naprosto zásadní věc. A to hned z dvojích důvodů. Ten první důvod je historický. Může mě tady pěti opozice plácat, co chce, o tom, že je to 81 let a tak dále a tak dále. Ty rány nejsou zacelené. Pokud prostě je tady organizace, která vznikla ze sudetoněmecké strany, jež byla pravou rukou Adolfa Hitlera při ničení Československa, při zabíjení našich lidí, našich předků, tak to prostě není možné, aby tady si pořádala svůj sjezd. Já znovu říkám, představte si, kdyby Azov chtěl uspořádat svůj sjezd ve Volyni, tak je ti Poláci poženou klackem. V životě to nedopustí. Poláci chtěli, nebo respektive Poláci rozhodli o tom, že budou připomínat masakr ve Volyni. Ukrajinská vláda na to reagovala velmi podrážděně, protože oni samozřejmě se za to stydí a jsou hrozně pyšní na toho nacistického Banderu, tak reagovala tím, ať to Poláci nedělají, výzvu, ať to nedělají, protože to poškodí polsko-ukrajinské vztahy. Reakce Polska? Nás to absolutně nezajímá. Tohle je naše národní věc a vy do toho nemáte co mluvit. A pokud budete protestovat, tak to ty vztahy skutečně poškodí. Ale z naší strany. Přesně takhle, přátelé, bychom se měli zachovat. I my vůči Německu. Pokud dnes, a ano, já se netajím tím, že fandím AfD, ale i kdyby kdokoliv jiný z Německa dnes říkal, nedělejte to, poškozujete tím česko-německé vztahy, tak moje odpověď bude znít, okamžitě vy upuste od podpory konání tohoto sjezdu na našem území. Nebo to ty vztahy skutečně poškodí. Je mi jedno, že jste silnější. My máme také zbraně, jakými proti vám můžeme bojovat. Stačí, když vám vypneme přenosovou soustavu na elektřinu a nerozsvítíte si v Mnichově maximálně tak svíčku, ale rozhodně ne žárovku. Nebuďme tím poníženým poddaným. To si na nás Němci jako zadupou a řeknou, pokud vy nebudete souhlasit a nebudete pokorně trpět to, že si u vás sudetoněmecký Landsmannschaft, který prostě chce zrušit Benešovy dekrety, ať si kdo chce říká, co chce říká, to není jejich nějaký drobný cíl nebo dílčí cíl, to je jejich DNA, na tom oni vznikli, to je jejich hlavní cíl. Pokud to oni nám tvrdí ti Němci, že to poškodí česko-německé vztahy, tak já říkám jasně, a měli bychom to vzkázat, vy přestaňte podporovat tenhle ten sjezd, který je urážkou všech občanů České republiky, kteří trpěli, nebo respektive jejich předci trpěli za druhé světové války. Vy to přestaňte dělat. Je to naše národní rozhodnutí, my máme právo sem vpustit toho, koho chceme. Vy nás nebudete do toho nutit. My nejsme vaše kolony. Tohle by mělo jasně zaznít, přátelé. Jasně a jednoznačně. To, že Benešovy dekrety jsou stále živé, že se snaží za každou cenu prostě je zrušit Posselt a jeho banda, je naprosto jednoznačný fakt. Oni nezměnili cíl. Pětiopozice nám říká a snaží se nám vnutit myšlenku, že sudetoněmecký Landsmannschaft úplně změnil svůj cíl. Že dříve bylo jeho cílem zrušení Benešových dekretů a majetkové právní revize, to znamená získání majetku v českém pohraničí pro své předky, protože pokud Benešovy dekrety odpadnou, tak v tu chvíli samozřejmě odpadá ten titul, na základě kterého přešel ten majetek na český stát, tím pádem v tu chvíli se rozjíždějí veškeré žaloby, veškeré spory. A že úplně změnili ten svůj cíl a že najednou jim jde o smíření a o mše a přátelské akce a tak dále, tak dále. Jak kdyby neznali tu pohádku o těch jeskynkách, které říkají jen 2 prstíčky tam strčíme. Jak kdyby to neznali. Oni nezměnili cíl, přátelé. Cíl mají stále stejný. Oni změnili taktiku, jak toho cíle dosáhnout. Oni změnili strategii. Oni pochopili, že po zlém to nejde. Podala celá ta skupina kolem nich, včetně Lichtensteinu, oni spolupracují, samozřejmě Lichtensteinové úzce spolupracují se sudetoněmeckým Landsmannschaftem. Podali celou řadu žalob na nás, u evropských soudů, u českých soudů.
Lichtenštejnové posílají jednu žádost za druhou podle zákona 106/99 o svobodném přístupu k informacím, aby zjistili vnitřní komunikaci mezi našimi orgány, aby získali argumenty na prolomení těch Benešových dekretů. A Petr Pavel jim v tom pomáhá. Petr Pavel jim v tom pomáhá a nadbíhá jim. To je za mě prostě činnost, která... Najděte mi jiné slovo než vlastizrádná. Najděte mi, prosím, jiné, lepší, vhodnější slovo pro činnost prezidenta republiky, který pomáhá lichtenštejnskému rodu k tomu, aby prolomil Benešovy dekrety. Najděte mi lepší slovo než vlastizrádný. Mě nenapadá, nezlobte se. Takže sudetoněmeckému Landsmannschaftu jde stále o to samé. Jenom se snažili nám nastavit tu hezčí polovinu tváře. Oni prostě v tu chvíli, kdy to nešlo po zlém, kdy si to nevymohli těmi žalobami a pochopili, že už to nevyhrají, tak přišli s tím, že řekli, my jsme vlastně ti hodní. Nám už nejde o to majetkové právní revizi, my jenom chceme se s vámi smířit, zblížit a abyste pochopili, že ty Benešovy dekrety jsou fakt špatné a jenom se jich vzdali. A my už pak nebudeme nic dalšího chtít, jenom se jich vzdejte, jenom je zrušte, jako morální gesto. Druhý den by ty žaloby začaly. Druhý den. Tvrdit, že chci zrušit Benešovy dekrety, ale nechci majetkové právní revizi, je to samé, jako kdybyste tvrdili, že chcete rozvod se svou manželkou, ale nechcete rozdělení majetku. To nejde. V momentě, kdy je rozvod, tak musí dojít k rozdělení majetku. Dřív nebo později, ale musí k němu dojít. Společné jmění manželů zaniká. Tohle je to samé. V momentě, kdy zrušíte Benešovy dekrety, ten den otvíráte cestu k těm žalobám. Ten den ty žaloby začnou na ty soudy padat. Takže oni jenom prostě udělali takovou zatáčku. A to řekl konec konců ten Christoph Lippert, který tam bude na prominentním stánku na sjezdu sudetoněmeckého Landsmannschaftu, řekl v loni, že prostě cesta je přesvědčit mladou generaci o tom, že Benešovy dekrety jsou nepotřebné. To řekl Christoph Lippert, který tam bude stát. Oni prostě útočí na naši mladou generaci, která bohužel nezná ve valné míře čest výjimkám, protože mezi nimi jsou lidé, kterým si nesmírně vážím, ale z velké míry to jsou lidé, to vidíte ty dotazníky, že ani neví, co se stalo v roce 89, neznají naši moderní historii, takže říkají, o co jde. Teď to je smíření, to je hezké, to je to krásné gesto. Je to úplně stejné, jak z té pohádky. Jak tam pootevřeme ty dveře a dáme ty dva prstíčky, aby si tam zrčeli, je konec. Je konec. My ty dveře musíme tvrdě přibouchnout, i kdybychom jim ty prsty měli zlomit. Pardon, ale není jiná varianta. Za mě, přátelé, prostě já neohrozím majetek všech lidí, kteří žijí v pohraničí. Ani z 1% ho neohrozím. A ty sudeťáci tady prostě nemají co dělat. A to je právě to druhé hledisko, to budoucí. Takže ať už z toho historického hlediska, kdy to zraňuje spoustu lidí, já vám mohu ukázat ty desítky, stovky mailů lidí, kteří mi píšou, jak přišli o svoje rodiče, jak přišli o svoje prarodiče, jak prostě ty jejich prarodiče byli v koncentráku, jak tam trpěli, jak se vrátili z ubožení. A píšou mi, jak je právě ti Henleinovci vyháněli z jejich domovů. Jak prostě přišli a řekli jim, zbalte se a vypadněte, nebudete tady nic mít co dělat, co pohledávat, už to není vaše. A prostě drtivá část členů sudetoněmecké strany Konráda Henleina po válce přešla do toho sudetoněmeckého Landsmannschaftu. Myslíte si, že se změnili? Takže, přátelé, za mě jednoznačné ne a chci říct jednu věc a prosím, zapište si to do kalendáře. 24. května pořádá Obrana národa velkou akci na Dominikánském náměstí v Brně ve 14 hodin. Mnozí z vás jste se mě ptali, která akce bude ta hlavní. Bude to tato? Já jsem velmi rád, že to pořádá právě toto sdružení, protože to je sdružení apolitické a byl bych rád, aby se tam sešlo co nejvíc zástupců různých politických stran. Jakmile by to pořádala jenom jedna politická strana, ty ostatní samozřejmě členové jiných politických stran by tam nechtěli přijít, ale tohle už není o jednotlivých politických stranách. To je celonárodní akce. Já, protože byl poslanecký týden, kdy nemusíme do sněmovny, tak jsem si chtěl udělat se svojí ženou prodloužený víkend. Zruším to, abych tam mohl být.
A velmi často, když jsem pořádal demonstrace, tak jsem slyšel, a my máme trénink a kluk má zápas a my jedeme za babičkou a my musíme jet. Přátelé, za mě tyhle výmluvy, nezlobte se, nebudu na ně slyšet. Každý máme něco. Každý máme něco, každý máme děti, každý máme nějaké akce. Ale tohle je prostě otázka české národní hrdosti. A buď to tedy pojedeme do Kauflandu a do Lidlu, anebo za babičkou, anebo na nějaký trénink, anebo se tam prostě všichni sejdeme v tom Brně a řekneme, my vás tady nechceme. Uráží to naše předky, uráží to celý náš národ a nevěříme vám vaše líbivé řeči o smíření. Víme, o co vám jde. Jde vám o prolomení Benešových dekretů, jde vám o náš majetek. Mimochodem to smíření nejvíc narušuje právě ten sjezd. Tady Češi neměli problém Moravané, Slezané s Němci, vůbec. Kdyby tady nebylo smíření, tak kdykoliv sem přijede Němec, tak bychom na něj plivali a říkali bychom, že je nacista nebo fašista. Nic takového se tady nedělo. A kdyby tenhle sjezd nebyl, tak to smíření, to nalezení, odpuštění by přišlo daleko rychleji. Ale právě tenhle sjezd ty rány jitří, tenhle sjezd jde proti tomu smíření. Už si to konečně všichni uvědomme. Ten nesmiřuje, ten naopak rozjitřuje všechny ty emoce, zraňuje ty city. Nemůžete těm lidem nakázat, tak nic, nechte to být, no tak vám vyvraždili holt rodinu, no. Co se dá dělat? Tak vaše máma byla v koncentráku, Ježišmarja, vy z toho děláte. Už se směřte. A ještě jedna věc. Absolutně odmítám rétoriku ve stylu, oni se omluvili nám, my se omluvme jim. Absolutně to odmítám. Absolutně. Nepopírám, že byly excesy po druhé světové válce. Jednoznačně byly. Prezident Beneš tehdy řekl, že kdyby nedošlo k vysídlení Němců z našeho pohraničí, tak by tady byla občanská válka. Byla. Po tom nezměrném utrpení, které musel český národ absorbovat, poté, co nám vyvraždili, uvěznili, poslali do koncentráku desítky tisíc lidí, jak byste se chovali vy? Ruku na srdce. Kdyby vás vyhnali z vašeho domu, kdyby poslali vaše sourozence nebo vaše rodiče do koncentráku, oni by tam umřeli. Jste si jistí, že byste na ně byli hodní při tom odsunu? Nevím. Ale to, co je klíčové, je to, že nesmíme zaměňovat příčinu a následek. Pokud mi někdo dá facku, já mu ji vrátím, nemůže říkat, Ježiš, ty jsi mě dal facku, omluv se mi, tak já už jsem se ti omluvil. Ne. Tu facku bych mu nikdy nedal, kdyby on mi ji nedal první. Tohle je absolutně to samé. Kdyby Němci neměli žádný dobrý důvod. Sudetoněmecká strana Konráda Henleina a německá NSDAP neměli žádný dobrý důvod nás vyhánět z našich majetků, z našich domů, neměli žádný dobrý důvod nás vraždit, věznit, zavírat naše univerzity, posílat nás do koncentráků. Neměli k tomu žádný dobrý důvod. Jediný důvod byla jejich naprosto schizofrenní, šílená představa o rasové čistotě. To byl jeden jediný důvod. Snaha uznout náma majetek. Snaha zničit náš národ, vyhladit je. Po druhé světové válce, pokud ty excesy byly, tak za mě nejsou správné, ale jsou pochopitelné. Jsou pochopitelné. Pokud vám zabijí dítě, co čekáte, že přijdete a řeknete, prosím vás pěkně, nechtěli byste se zbalit a odejít? Msta není nic, na co by měl být člověk pyšný. Vřele doporučuji film Čas zabíjet, který pojednává o tom, jak černošský otec zastřelí přímo v soudní síni 2 muže, kteří znásilnili jeho dceru. Nakonec byl osvobozen. Prostě jsou určité věci, které jsou pochopitelné a určité věci, které jsou nepochopitelné. Pokud někdo přijde do vašeho domu a vyžene vás odtamtud, zabije vám vaše příbuzné a vy ho nakonec přemůžete, ne proto, že by on odešel, že by se vám omluvil, že by řekl pardon, my jsme to tak nemysleli, ale vy ho přemůžete silou. Společně se sousedy, společně s vašimi spolubojovníky. A dostanete se zpátky do toho domu. Jak se k němu budete chovat? Můžeme si to zapírat, můžeme ze sebe dělat nějaké lepší lidi, ale byť to neschvaluji, tak to chápu. Chápu to.
A Němci si musí uvědomit na prvním místě jednu věc, že to byli oni, kdo to spustili. A že proto oni musí nést odpovědnost za veškeré následky, které to vyvolalo. I ty následky, které vznikly vůči nim. Takže já nechci smíření. Já chci jednostrannou, bezpodmínečnou a jasnou omluvu z jejich strany. A na to sem nemusí jezdit. Stačí, když nám to napíše. Dámy a pánové, moc vám děkuji za vaši podporu. Jak vidíte, tak média se snaží ze všech sil mě zničit i za cenu lží, výmyslů. Ale já mám vás. A oni už si neuvědomili, že ztratili řízení, ztratili kontrolu nad řízením tohoto vehiklu. Už nemají monopol na informace. Moje videa, moje články mají větší dosahy než ty jejich. Díky vám. Díky vašemu sdílení. A proto bych vás chtěl poprosit, abyste i dnes tohle video, pokud můžete a pokud s ním souzníte, sdíleli. Velmi bych si toho vážil. Myslím si, že zde zazněly informace, které jsou podstatné pro velkou část našeho národa. Nedopustme stavbu větrných elektráren. Je to strašně špatně. Je to strašně zle. Důstojně poděkujme těm, kteří nás osvobodili. Položili za to celou řadu životů. Nebo jsme pomníky neznámým vojínům. Bez nich by tady nikdo z nás nebyl. A především nedovolme, aby nás pan Posselt a jeho partička ponižovali tím, že si u nás na území, odkud vyháněli naše předky, uspořádali svůj sjezd. Je to urážka, je to nedůstojné vůči našemu národu. A pokud tohle Němci nechápou, i ti, kteří nás vyzývají, a znovu říkám, ať je to z AfD, klidně jim to řeknu, byť prostě s nimi souzním. Já nejsem ten, který jim budu prostě tleskat všemu, jako to dělá naše opozice panu Zelenskému. Ten, i kdyby rozkradl prostě miliardy, tak oni budou tomu takhle nadšeně tleskat. Já to takhle nemám. Já fandím AfD, říkám to jasně a jednoznačně, ale zároveň jasně a jednoznačně říkám, že jsem připraven se s nimi utkat názorově a argumentačně v tom, že sjezd sudetoněmeckého Landsmannschaftu na území České republiky nemá co dělat. Němci by si to měli uvědomit a měli by se vrátit k tomu, že druhá světová válka a všechno zlo, které způsobila, byla jejich vinou, jejich výhradní vinou. Jediné, co v tuhletu chvíli můžeme chtít, je jejich omluva. Ještě jednou vám děkuji, všem maminkám přeji příjemnou neděli, děkuji za sdílení, děkuji za vaši přízeň, děkuji za to, že jste v každém příspěvku na Facebooku ochotni bojovat za mě proti všem těm lžím, které dnes se obnažily naplno, jednoznačně a jasně, absolutní výmysl, který o mě píšou. Velmi si toho vážím, protože jediná výhra může přijít v okamžiku, kdy platí ono staré mušketýrské jeden za všechny, všichni za jednoho. Vy za mnou stojíte a věřte mi, že já budu stát za vámi. Každý jeden den své politické kariéry. Co tady budu. Hezký den všem, ať se vám daří, krásný týden a prosím, nezapomeňte na ty starosty, nezapomeňte 13. přijít do Radiopaláce, 24.5. na Dominikánské náměstí do Brna. Budu se na vás moc těšit na obou těchto akcích. Je to velmi, velmi důležité. A pokud chcete ten návod u paní senátorky Jany Zvěrtek-Kamplové. Hezký den všem, ať žije naše vlast, ať žije naše krásná Česká republika.